Drazí diváci, bratři a sestry v našem Pánu Ježíši Kristu. Je pro mě velkým potěšením, že vám dnes společně s dalšími zborovníky mohu představit náš evangelický sbor v Komorním Lhotce. Proto, abyste se o něm dozvěděli co nejvíc a aby vaše představa o něm byla alespoň trochu komplexní, chtěl bych začít pohledem do historie. První dochované zmínky o Komorním Lhotce pochází z konce 16. století. Tehdy totiž těšínský kníže z rodu Piastů přidělil půdu v úpatí hory Godula 10 usedlíkům, kteří založili vesnici Komorního Lhotka. Byla to doba reformace a v okolních vesnicích, Domaslovicích, Hnojníků, Stříteži a v Gutech byly už tehdy evangelické kostely. V roce 1610 se však začala na Těšínském Slezsku šířit vlna proti reformace. V roce 1654 byly evangelíkům zabaveny všechny kostely a kazatelé vyhnání. Více než 50 let neměli evangelíci svůj kostel a proto se konaly tajné bohoslužby v lesích. Na jednom z takových míst na hoře Goduli byl postaven po první světové válce památník, kde se do dnešní doby jednou ročně setkáváme, abychom si tuto těžkou dobu připomněli. Od roku 1709 se zdejší evangelíci začali zúčastňovat bohoslužeb v Ježíšově chrámu na Vyšší bráně v Těšině, jediném evangelickém kostelem povoleném císařem pro Těšínské Slezsko. V roce 1781 povolil císař Josef II. Svým tolerančním patentem evangelíkům stavbu modlitebních domů, evangelických škol a dal jim možnost povolat si i učitele a kazatele. Dům modlitby nesměl tehdy vypadat jako kostel. Nesměl tedy mít věž a vchod od cesty. Na základě tolerančního patentu vzniká v roce 1782 evangelický sbor v Komorním Lhotce. V roku 1782 na neděli na nebevstoupení Páně byl slavnostně položen základní kámen modlitebního domu. Od tohoto roku je první květnová neděle slavená jako památný den založení. Prvním pastorem sboru se stal Stefan Nikolaides. Dalšími pastory, které bych chtěl ještě zmínit, byli Jiří Hečko a Karel Kuliš. Farář Jiří Hečko publikoval mnoho prací a byl vydavatelem polského kancionálu. Tento kancionál se v průběhu 20. století dočkal více než 20 vydání. Farář Karel Kuliš měl hluboké sociální cítění. Za jeho působení vznikl dům pro osamocené seniory a siroty, který se do dnešního dne jmenuje Bethesda. Farář Kuliš byl rovněž iniciátorem vzniku křesťanského společenství, společnosti křesťanské, jenž mělo za cíl povzbuzovat evangelíky k hlubšímu osobnímu vztahu s Ježíšem Kristem. Šířitelem této myšlenky byli po druhé světové válce také faráři Vladislav Santarius a Stanislav Kačmarčík. Připomínám je i proto, že oba jistou dobu působili i zde v Komorním Lhotce. V posledních letech se s boží pomocí a samozřejmě i díky velké obětavosti zborovníků podařilo postavit novou farní budovu a opravit fasádu na kostele. V současnosti sbor čítá asi 1200 členů a dalo by se říci, že žije pestrým duchovním životem,
ve kterém si své místo najdou všechny generace. Náš sbor v Komony Lhotce má 14 presbyterů a 6 zástupců. Mezi presbytery máme i dvě sestry, čeho se velmi radujeme. Chceme společně s pastory odpovídat před Bohem za chod sboru a za to, aby všichni, kteří přicházejí do našich shromáždění, byli osloveni slovem Boží. Náš sbor se rozpostírá na území 6 vesnic. Komony Lhotky, Hnojníku, Střítěří, Smilovic, Řeky a Dobratic. Každé bohoslužby jsou obohaceny buď programem dětí, dorostu, mládeže, pěveckých sborů nebo dechových hudeb. Jsme vděční všem, kteří na našich bohoslužbách slouží a chválí našeho Pána. Zvláštností v našem sboru je to, že ve stejnou dobu